přiznejme si to. Každý z nás si to častokrát chodil do školy jen odsedět, text na tabuli a žvatlání učitele nás moc nezajímalo a úspěšně jsme to ignorovali pomocí piškvorek se sousedem v lavici. Podobný nešvar se jistě týká i bradavických studentů, a to především na hodinách dějin, čar a kouzel. Ne každý student je ale líný flákač jako já, a tak by určitě chtěl využít bradavického školního systému naplno. Co všechno se vlastně můžeme za zdmi bradavického hradu dozvědět a naučit? O tom budeme mluvit v dnešním díle Potrovy hodinky. Jako 11letý studentík dorazíte s pěšným vlakem do Bradavic, přeplavíte se přes jezero, nasadíte si moudrý klobouk, nacpete se k prasknutí na hostině, ulhnete do postele z nebesy ve své společenské místnosti a hned ráno vás čeká výuka. Samozřejmě jedete podle předepsaného rozvrhu. V průběhu týdne vás bude čekat studium lektvarů, obrany proti černé magii, dějiny čar a kouzel, astronomie, přeměňování, kouzelných formulí, blinkářství a hodiny létání na koštěti, což je také jediný předmět, který se učí pouze v prvním ročníku. Pokud na škole vydržíte a protlučete se až na konec druhého školního roku, čeká vás pro třetí ročník výběr nových předmětů. Můžete zvolit věštění z čísel, studium mudlů, jasnovidectví, starodávné runy a péči o kouzelné tvory. Přidat si musíte minimálně dva předměty, ale samozřejmě je lze zapsat všechny. Vlastně nevím, jestli si můžete zapsat nyní všechno, protože na to byste možná potřebovali obracet času stejně jako Hermiona, a pokud vím, tak je Harry s některými členy z Brumbálovy armády na ministerstvu všechny rozbili. Naštěstí máte po ročníku možnost se odepsat z předmětu, pokud vám to nesedí, a tak můžete svoje předměty měnit, ale asi by byl docela problém se něco neučit rok a následně potom nastoupit do pokračování toho předmětu. Další velmi důležitá událost vás čeká v pátém ročníku studia, a to zkoušky NKU. Náležité kouzelnické úrovně. Pokud touto zkouškou projdete, potvrzuje to, že máte základní znalosti, které potřebujete pro další studium daného předmětu, anebo zaměstnání v daném oboru. Zkoušky tak skládáte ze všech v tom roce zapsaných předmětů. Navíc vás před nimi čeká schůzka s ředitelem koleje, aby s vámi probral vámi zamýšlené uplatnění a doporučil vám další postup. Pokud tohle zvládnete lépe než Freda George, ti měli jenom po 3 NKU, tak vás rozhodně čeká velice zajímavé další studium. Protože v šestém ročníku si na základě splnění NKU vyberete předměty na ovce, ohavně vyčerpávající celočarodějné examiny. Tyto předměty pak budete studovat v šestém a sedmém ročníku studia a právě ovcemi je zakončeno vaše studijní období. Na oboje zkoušky dohlíží komise z Ministerstva kouzel. Trvají 2 týdny a skládají se z písemné a praktické části. Dopoledne píšete test, odpoledne je praktická část. A zkouška z astronomie se pochopitelně koná v noci, přes den by to jaksi nefungovalo. V Bradavicích vás ovšem naučí ještě jednu věc, a to přemísťování, což je kurz, který se koná pro studenty 6. ročníku a zkoušky se můžou skládat až po 17. narozeninách. Je to vlastně takový ekvivalent mudlovského řidičáku, můžete si ho udělat, ale zkoušky můžete plnit až v plnoletosti. Opět zkoušky zajišťuje Ministerstvo kouzel. Zdálo se vám, že jsem to nějak moc rychle proletěl to studium? No tak si pojďme ty předměty projít pomaličku a o každém si něco řekneme. Astronomie, mapy hvězd, jejich názvy, souhvězdí, pohyby planet, to všechno se vám bude snažit na střeše astronomické věže nacpat do hlavy profesorka Aurora Sinistrová. Zajímavé je, že se předmět obejde bez kouzel a v podstatě je tak totožný s tím, co se učí o hvězdách mudlové. Kouzelné formule. Dle mého názoru v podstatě nejužitečnější předmět, když to beru všeobecně. V učebně v druhém patře se naučíte různě očarovávat předměty, hýbat s nimi, přivolávat je, naučit je něčemu, abyste to nemuseli udělat vy, a tak dále. Obrana proti černé magii. Předmět, který Harryho učil každý rok někdo úplně jiný. Základem by mělo být naučit se bránit před různými nebezpečnými tvory a nebezpečnými čaroději, kteří by na vás mohli zaútočit. Bojová kouzla, štítová kouzla a samozřejmě odrážení kladeb, to je všechno, co by vás tady v tomto předmětě měli naučit. Akorát vás nesmí učit třeba Zlatoslav Lockhart nebo Dolores Umbridgeová. Hodina létání. Rolanda Hůčová vytáhne školní košťata, řekněte hop a pokusíte se o let. Docela by mě zajímalo, co kromě rozsoucování fanfrpálu a učení prvňáku dělá. To nemá moc velký úvazek. Bylinkářství. V některém ze 3 skleníků se budete učit pěstovat a starat se o rostliny, ale i s nimi bojovat, protože ne vždycky je to tak jednoduché. Je hlavně potřeba, aby vám rostliny přinesly užitek a věděli jste, jak s nimi zacházet, aby vás třeba neuškrtilo ďáblovo osidlo. Po pomoně Prýtové se učitelem tohoto předmětu stal Neville Longbottom, což věřím, že je dobrá volba, protože on sám byl v bylinkářství vždycky výborný. Dějiny čar a kouzel. Zní to zajímavě. Války s obry, skřety, vývoj kouzelnického světa. A to by vás ale nesměl učit Cuthbert Binns, duch, který i za svého života tento předmět vyučoval. Jednotvárné mumlání, chrlí na vás jména, data,
a vy si jenom zapisujete a tak velmi rychle začnete pozornost upírat trochu jinam. Lektvary. Léčiva jedy, posilující, oslabující a další nápoje, to vše by vás měl naučit profesor ve sklepení učebně. Možná se to zdá trochu jako vaření a svým způsobem tomu tak je. Akorát nevím, že byste některá jídla museli dělat téměř rok, stejně jako Felix Felicis, anebo Veritaserum, které potřebuje kompletní měsíční cyklus. Přeměňování. Udělat z něčeho něco úplně jiného. Třeba proměnit prací stůl v prase, jako Minerva McGonagallová na Harryho první hodině. Naučit se něco kompletně nebo částečně přeměnit, či vyčarovat si pohodlné křeslo jen tak ze vzduchu se může určitě hodit. Zároveň je to ovšem velice složité a naučit se tomuto perfektně, to chce hodně cviku. Věštění z čísel. Co čekáte? Vážně z názvu nechápete, co Septima Vektorová v tomto předmětu vyučuje? Mám to tu vysvětlovat? Nebudu, heč? Péče o kouzelné tvory. Stejně jako u rostlin ve sklenících, tak i u zvířat v ohradě nebo v lese je třeba vědět, jak k ním přistupovat, jak se o ně starat a jak to udělat, aby vám přinesli užitek. Pokud vás to bude učit Hagrid, vězte, má trochu víc svérázný přístup a vztah k některým příšerkám, rozhodně je ale odborník na tuhletu problematiku. Jasnovidectví. Stejný případ jako věštění z čísel? Předpovídání budoucnosti je zvláštní a celkem nespolehlivá odnož magie. Odhadování možné nadcházející události pomocí čajových lístků, křišťálových koulí nebo dlaně? Jako co to je? To můžu zavolat Jolandě. Studium mudlu. Kouzelníci jsou často z mudlovského oblečení, peněz, zvyků dosti zmatení. A tím pádem je třeba to nastudovat z kouzelnického hlediska. Starověké runy. Nevždy a všude je to, co nás zajímá, psané latinkou. Proto se hodí alespoň pár jich znát a pokud umíte číst runy, můžete si například přečíst bajky Barda Beedleyho v originále. To je pro dnešní Potterovu hodinku zasazenou do školního bradavického systému všechno. Já doufám, že se vám video líbilo a závěrem videa bych vás chtěl požádat, abyste se podívali na Instagram, který máte v popisku videa. Postupně bych na vás na tomto Instagramu chtěl hrlit nějaké faktíky a zajímavosti. Nějaký příspěvek tam už určitě je, tak nezapomeňte tam dát follow a nějak pěkně ho okomentovat a rozhodně potěší srdíčko. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu Potterovy hodinky nebo u nějakého jiného videa.